Nemůžete se uvelebit bez ohledu na to, jak si lehnete? V noci je vám horko a neustále hledáte různé způsoby, jak se ochladit? Plné pohodlí za poloviční cenu s novou 5cm přistýlkou Dormeo Aloe Vera. Nyní s 50% slevou a anatomickým polštářem v sadě. Snadné a rychlé řešení, jak proměnit jakoukoliv postel nebo pohovku v oázu pohodlí. Ale pospěšte si, pouze po limitovanou dobu nezaplatíte plnou cenu. Získejte novou 5cm přistýlku Aloe Vera s 50% slevou ještě dnes. Bude vaše již od této skvělé ceny. Ale to není vše. Součástí balení je i anatomický polštář. Tak neváhejte déle. Spěte pohodlněji každý den. Přistýlku Dormeo jsem si pořídila na starší rozkladací gauč. Vyrovnala nerovný povrch na tom gauči a leží se mě na ní líp. Jsem odpočatá, když ráno vstanu. Nezáleží na tom, zda je vaše postel opotřebovaná, nebo chcete více pohodlí na rozkládacím gauči, nebo máte příliš tvrdou matraci, kterou chcete vylepšit. A ano, léto je skoro tady, takže pokud chcete spát stejně pohodlně i na cestách, pak je přistýlka Aloe Vera pro vás tím pravým řešením. Speciální prodyšná pěna Orthocell s otevřenými buňkami a s pyramidovým designem poskytuje kompletní podporu a vynikající prodyšnost, což je skvělé pro horké letní dny. Její extra výška 5 cm poskytuje extra pohodlí. A tady je důkaz. Test na syrových vejcích. Podívejte se, jak těžká váha kotouče okamžitě rozbije vejce. Nyní sledujte stejný test, ale s 5 cm tlumící vrstvou přistýlky na vejcích. Vidíte, jak úplně absorbovala všechen tlak a váhu. Ale to není vše. Pouze v této limitované nabídce získáte k přistýlce i anatomický polštář Aloe Vera. Tvarovaný tak, aby poskytoval správnou podporu vaší hlavě a krku. Skvělé pro lidi spící na boku a na zádech. Vyrovná vaši páteř a uvolní namáhaná záda. Pro vaši pohodlnou noc. Nikdy předtím jsem se tak dobře nevyspala. Až teprve od té doby, co mám přistýlku Dormeo, tak já bych to řekla asi tak, že jsem poznala, co to je kvalitní spánek. Plné pohodlí za poloviční cenu. S extra pohodlnou 5 cm přistýlkou Dormeo Aloe Vera. Nyní s 50% slevou a anatomickým polštářem v balení. Již od této skvělé ceny získáte plnohodnotný spánek. Tak neváhejte déle a pořiďte si přistýlku s polštářem v sadě. Podívejte se, jak přistýlka Dormeo Aloe Vera pomáhá vyrovnat nerovné nebo opotřebované povrchy. S vhodným polštářem podporuje správné vyrovnání vaší páteře. Zbavuje ji nepříjemných tlaků a snižuje námahu v krku a zádech. Horké léto je na cestě. Aloe Vera přistýlka přináší lepší prodyšnost pro svěží a pohodlný spánek bez pocení. Pěna Orthocell se nepřehřívá a její jádro zajišťuje skvělé proudění vzduchu a na boku naleznete prodyšný RX systém. Proto redukuje pocení pro váš skvělý a klidný spánek. Tato přistýlka vás nadchne svou hebkostí. Je super jemná na dotek. A to díky potahu napuštěnému uklidňujícím výtažkem z Aloe Vera. Nejlepší přistýlka zajišťující větší hygienu. Díky ošetření Clean Effect se bude lépe spát i alergikům. Navíc potah jednoduše vyperete v pračce. A ještě jeden důvod, proč ji milovat. Potah Aloe Vera je vyroben z recyklovaných materiálů. Lepší pro vás i naši planetu. Přistýlka pro mě momentálně znamená výborný spaní, spokojenost a mrzí mě opravdu dneska, že jsem si to nekoupila dřív. Plné pohodlí za poloviční cenu s novou 5 cm přistýlkou Dormeo Aloe Vera s 50% slevou a anatomickým polštářem v balení. Skvělé řešení pro příliš tvrdé matrace, na dovolenou nebo pro nečekané návštěvy. K dispozici také ve velikosti pro malé pohovky. Protiskluzová spodní strana ji bezpečně udrží na místě. Nenechte si ujít tuto příležitost. Více než 89% uživatelů je se svou přistýlkou Dormeo spokojeno. Získejte přistýlku Aloe Vera od Dormea. 5 cm extra pohodlí s 50% slevou a anatomický polštář jako součást balení přistýlky. Volejte, navštivte Dormeo.cz nebo naše prodejny. Těšíme se na vás. Dormeo pro kvalitní spánek.